nádherná Agátka srdíčková, krásná princeznička, úžasná kočička, která pochází ze Slaného. Do útulku přišla společně se svými dvěma sourozenci. Nezapomenu do dneška kočičky pod panelákem na okružní, pod schodištěm u paneláku. Byly to dvě černé holčičky, Agátka a její sestřička a potom ještě její bratříček, takový stříbrný moureček krásný, Akimek, a sestřička Agátky byla Amálka. Agátka zůstala v útulku, protože kočičky dostaly virózu, Agátka zůstala postižená a je to krásná, fajn holka, která lezla, když byla mladší, protože ona je 13 letá už holka. Když byla mladší, tak lezla do výšek a na rohovou lavici, na škrabadlo jsme museli upravit, aby se neporanila, na košíček proutěný, ale pak vlastně po letech se začala zdržovat jenom na podlaze, má tu takový krásný koberečky, má výraznou neurologii tělíčka, to zůstala postižená vlastně po té viróze, jak jsem zmínila. A čas od času má záchvaty. Já jsem na jednom z posledních videek říkala, že dlouho žádný neměla, ale chytili jsme takový jako lehký záchvatík. A jak tam mám naskládaný ty zprávičky dopředu, vlastně předchystávám je, tak některé události vlastně potom se změní a na dalším videjku vám už řeknu, že to bylo zase trošičku jinak, tak jak postoupil čas. Je to krásná kočičí holka, úžasná čičinka, měla lehký zánětek teďka v tělíčku, takže dostala potřebné léčky a vy se mějte krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.